Krásný dobrý den, drazí přátelé. Já vás zdravím a vítám vás u dalšího kreslení energetického vykreslování. Dneska jsem dostala zajímavý impuls, protože běžně maluji na formát velikosti A3. Na A2 malujeme energetické obrazy, které rámujeme. A já už jsem cítila při tom posledním léčivém panáčku, že mi ten papír je takzvaně malý, že jsem potřebovala větší prostor. A dneska se tak stalo, že jsem si vzala teda ten větší formát. Vůbec netuším, co se bude dít nebo co se má dít. Já jsem zde zcela sama. Vedlo mě to i k jiným pastelkám. Vzala jsem si kohinorky, tady ty polycolor variantu slabší tuhy. No a připravovala jsem si i tady dlouho stůl, ladila jsem se s tím, že vlastně nevím, o co jde. A nevím, jestli vůbec to video zveřejním, nebo jestli to je nějaká práce, která má být jenom pro mě, ale mám zaplou kameru, mám zaplé nahrávání a jsem připravena předat to, co mám předat. Takže nevím, jestli u toho budu povídat, nebo jestli budu spíše soustředěnosti. Tak či tak, pokud to bude zpráva, která má jít mezi vás, tak se jistě dozvíte, o co jde, jestli to bude v plné verzi, anebo se dozvíte třeba jenom příspěvkem. Co se máme dozvědět? Já mám teď tmavě zelenou pastelku, která představuje zdraví, léčení a uzdravování. A maluji s ní tady oblíbený osmiúhelník, který mi pro vás přišel už před mnoha lety, kdy jsem jej malovala poprvé. To už je třeba 10 let, kdy jsem začala takhle vykreslovat osmiúhelníky. A tehdy jsem nevěděla, že jimi budu veřejně předávat informace o našem společenském dění ve světě, ale i o nás, osobnostech. Světle zelená pastelka představuje propojení a napojení na přírodu. A tady to vypadá tedy, že se odehrává vnitřní proces v nás oblasti zdraví a uvědomování si, že bez přírody to prostě nelze, že je třeba o tu naši planetu pečovat, že je třeba si uvědomovat, jaké dary máme, když máme dostatek, zatím dostatek vody,
zeleně, že máme kam jít, že máme možnost se jít vyčistit do lesa, že stále trvají a jsou zde pro nás připravené možnosti léčení přírodou s kamením, léčivými kameny, rostlinami, bylinami. Že je to velký dar, kterého se nám dostává, když můžeme ještě stále používat těchto přírodních zdrojů. Další proces, který se zde kreslí, je takovou vínovou pastelkou, starorůžovou. Ta pastelka hovoří a představuje moudrost, trpělivost, oddanost. Jsou to vyšší, ušlechtilé hodnoty člověka, jeho charakterové rysy, ke kterým dospívá, když duchovně zraje, když se duchovně vzdělává. Moudrost je typická tím, že věci nebo situace a lidé, kteří nás dříve rozrušovali nebo činili neklidným, v nás již tyto stavy nevyvolávají. Moudrost znamená mlčet ve chvílích, kdy jsme dříve se zarytě hádali, či někoho přesvědčovali o své pravdě, o své důležitosti. Moudrost představuje spojení a pochopení života, kdy jsme na jeho vlně, kdy mu nemáme za zlé, že s námi jedná nespravedlivě, že mu naopak máme být vděční za to, že se zde můžeme prožívat, za to, že můžeme se zde očišťovat a pomáhat tak svým rodovým liniím se očistit a už se nevracet, nežít ty své neustále se měnící programy závislosti a strachu. V tom obrazci je dále trpělivost, která jde ruku v ruce s moudrostí. Kdo je moudrý, bývá trpělivý. Kdo je trpělivý, vyzařuje moudrost. Ta trpělivost je o uvědomění si toho, že my nejsme ti, kteří máme mít ty věci pod kontrolou a svým chtěním je někam sunout. Trpělivost nezná očekávání. Trpělivý člověk žije každou vteřinou, minutou a ví,
že to, co se děje, je správné a důležité. A ví, že má vytrvat. Že je to ta správná cesta. Že pokud by nějakým způsobem tlačil na pilu, tak by se nikam nedostal. A nebo by se někam dostal, ale ať už by to byla situace nebo lidé, bylo by to pod tlakem, ze kterého by stejně dříve či později musel vystoupit, aby se té trpělivosti naučil. Buď by ho nemoc zastavila, nebo nějaká silná životní událost, která by mu řekla: člověče, nežij ve spěchu, nežij v píše, nezaměřuj se tolik na výkon, ale přemýšlej o životě, přemýšlej o sobě, přemýšlej o tom, kým jsi a co předáváš tomuto světu, aby se zde žilo lépe. Jak pracuješ na sobě? Jsi lepším člověkem? Pomáháš svým bližním? Nebo se díváš jen na sebe, asi zahleděný a sobecký? To je učení trpělivosti, moudrosti a zároveň oddanosti té naší cestě a životu, který je pro nás, ačkoliv si to ještě hodně lidí nemyslí, velkým darem, protože to, že si tady můžete napravovat a narovnávat své nemocné části, pomáhat tak svým rodům, tím spolupracujete s dobrem a můžete být na vlně tvoření nových cest vesmírného řádu. Díky tomu se vám dostává a bude dostávat pocitu naplnění, pochopení a klidu ve svých duší. Nebudete se obávat, nebudete muset jít proti svému svědomí. A to je to, oč tu běží. A to je to nejdůležitější, co se zde máte naučit a pochopit v této oblasti. Pak je zde oblast mimosmyslového vnímání a intuice. To znamená víry v sebe, že jste vy pro sebe těmi nejdůležitějšími. Dokud toto základní pravidlo nepochopíte, budete zažívat stále situace, které vás budou zraňovat, hlavně v mezilidských vztazích. Je to obrazec, který hovoří o víře, nejen v život a ve spravedlnost, ale právě o víře sám v sebe. Je to cesta pravdy, svobody, čestnosti a upřímnosti. Je to cesta odpuštění. Je to cesta pochopení. Nebrat si již k srdci a nestotožňovat se zlem druhých. Netáhnout si již své křivdy, které vás
potom ovlivňují v prožívání a žití radosti a upřímnosti. Puste se těchto křivd, těchto bolestí a můžete okamžitě cítit velkou úlevu, že se nemusíte už táhnout s tímto ublížením, které vás svádělo a vedlo do role oběti. V této roli oběti jste většinou velmi slabí a závislí. Stávali jste se závislými hlavně na vašem okolí, aby vás litovalo, aby s vámi za každou cenu soucítilo, a pro tuto aktivitu jste nemohli a nechtěli ani vidět dopředu a vzít kormidlo do svých rukou. Tento osmiúhelník, který hovoří také o oddanosti, o velké čistotě a očištění od starých programů a křivd a bolesti. Tento obrazec hovoří o pravdě, upřímnosti a také zdravému selskému rozumu. Jednat dle svého vedení, jednat dle své intuice, dle svých pocitů. Nenadarmo je v Bibli psáno, nevstoupíš do království nebeského, nestaneš-li se opět dítětem. Je to o čistotě, je to o čistých úmyslech a zdravém prožívání bez závislých vztahů. Další obrazec, velmi důležitý, hovoří také o spojení, a to tvořivosti, kreativity, energičnosti, síly ducha a o poslání, které jsme si přece vzali, že tu zvládneme, když jsme se sem rodili do těl a do rodin, přesně do těch rodin, do kterých jsme se měli zrodit, abychom pochopili a poznali sami sebe, poznali svůj úkol tady a stali se vitálními. Kdo má pocit, že mu chybí energie, neustále je unavený, tak to jde ruku v ruce s tím, že si dlouhodobě neplní své poslání, své úkoly, a buď před nimi utíká, nebo je nechce řešit, ať už je to duchovní lenost a nedisciplinovanost, anebo neochota vůbec se na svém rozvoji podílet a žít ho. Proto je tento osmiúhelník dalším důležitým pilířem a zakreslil se zde vedle víry v sebe, učení se moudrosti, trpělivosti, oddanosti a zdraví, propojení s přírodou. Cítím, že je to takové shrnutí toho, co vám již několik let povídám zde na YouTube kanálu, a že to jsou pilíře duchovního učení, které máte znát a na kterých máte vědomě pracovat, proto, abyste se stali silnými a odvážnými. Je to obraz, který, když teď sledujete a hezky si tuto červenou spirálu navnímáte,
tak můžete cítit sílu, která vede z vašeho břicha a vymršťuje se do dalších částí vašeho těla. Můžete cítit i brnění. Které může mít i chladivý charakter, mravenčení a podobně. Tato spirála odvahy, odhodlanosti stanovuje že si dovedete již vymezit své hranice a to tím způsobem, že již nebudete slepě polikat své pocity a myšlenky, když vás někdo ponižoval, urážel, anebo zesměšňoval. Je to také informace pro vás ostatní, kteří jste byli v opačné pozici a měli jste pocit, že vy máte tu jedinou a správnou pravdu a někdy jste se chovali ke svým bližním jako uzurpátoři či manipulanti. Je tady teď možnost si tyto věci přiznat a v odpuštění je propustit s pochopením a pochvalou toho, jaký kus práce jste udělali, že si to umíte přiznat a že už jste jiní, že už byste tyto své omily neopakovali, protože jste již v jemnějších energií, které představují také soucit, laskavost, něhu, respekt a toleranci, které jsou také nezbytnými hodnotami. V lidském prožívání, které je spojeno s duchovním rozvojem. Maluji teď tedy takový harmonizační kruh, spirálu, která má za následek ukotvit všechny tyto čtyři důležité pilíře duchovního rozvoje do vašich duchovních center, tedy čaker, je to shrnutí naší duchovní práce, kterou jsme vykonali
za tento rok. A tímto se ukotvujeme, abychom se již nemuseli vracet v učení, hledání pochopení, tolerance, respektu, vydání si svých hranic. Vymezování si svých hranic. Učení se pravdy, kdy věci nepřekrucujeme, nemanipulujeme jen proto, abychom dosáhli svého a ani se nenecháváme manipulovat. Tyto harmonizační spirály kreslím také individuálně na energetické léčivé obrazy. Už po nějaký čas se mi začaly takto objevovat právě v individuálních kresbách a každá ta spirála je jedinečná a přináší tomu svému majiteli léčení a učení přesně takové na míru, které potřebuje. Je v tom velká síla, když si obraz pověsíte na viditelné místo a necháte vědomě působit tuto spirálu, ale i ostatní symboly v obrazu na sebe. Kromě toho, že vám tam mohou přicházet i pro vás zprávy, tak vás to vylaďuje a energeticky ukotvuje přesně, paralelně, tak, jak potřebujete s tím, jak kráčíte tím svým životem. Bez nějakého nátlaku. Na tlačení. Ale aby vám v tom bylo hezky, neděje se nám náhodou nic a neděje se nám nic těžkého, co bychom neměli zvládnout. Takže pokud prožíváte náročné období, vězte, že v sobě máte přesně tu sílu, kterou je třeba začít žít, že vás to v uvozovkách akorát burcuje k tomu, aby už jste ji konečně použili, abyste se neschovávali za tu roli oběti, ale abyste vědomě se rozhodli, učinili to rozhodnutí. Jsem zde silná, silný pro sebe a potažmo pro své blízké. Vím, že má existence je důležitá. Ta nejdůležitější věc pro mě je má existence, mé prožívání. To, jak vidím a cítím život, jak mu dokáži porozumět, jak dokáži následovat své pocity, jak se umím již nezrazovat. Už nedělám jenom to, co se ode mě čeká, nebo co se po mně chce, ale beru svůj život do svých rukou, stávám se kormidelníkem nebo strůjcem svého života,
A s těmi hodnotami, o kterých jsme se bavili, což je čestnost, pravda, pravdivost, upřímnost, moudrost, tolerance, laskavost, něha, porozumění, respekt, tolerance, víra v sebe, v život, ve spravedlnost, přijetí života. S těmito všemi hodnotami zodpovědně kráčím ruku v ruce tak, abych si zde plnil své poslání a byl tím hrdinou, hrdinkou, která si předsevzala konečně žít sebe bez strachu a s odvahou. Fialová pastelka představuje duchovní vědění, vyzrálost. Když maluji v obrazech někoho fialovou pastelkou, znamená to, že jeho podstata je už dlouhá, dlouhotrvající. Jeho duše nebo její duše už jsou zde mnoho tisíc let a to své učení už mají předávat v podobě vedení lidí a proto řada těch poslání u lidí s fialovou pastelkou je učení, učitelství nebo nějaké koučování, prostě vedoucí pozice. Protože každý z nás je tu platný, každý zde má své právoplatné místo. Ať už být tím žákem, učit se a dobrovolně, s pokorou se tomu oddat a nechtít víc být ten, kdo učí, když na to ještě nemám. To je ta pokora, přiznat si to, kde je to mé místo. A to je i hledání mnoha lidí. A naopak je to někdy otočené, že hodně lidí, kteří na to mají a mají co předávat, tak mlčí, protože mají nějaké stavy méněcennosti a nevíry v sebe. Proto raději přenechávají své pozice těm dravějším, ale nemoudrým. Což je ve společnosti nebezpečné, protože ji potom řídí a vedou lidé, kteří mají pouze vysokou sebedůvěru, ale nemají tu moudrost, nemají tu zralost a ty zkušenosti, o které se zapříčinili právě minulé životy nebo těžké a náročné chvíle. Každý by chtěl být na vrcholu, ale z duchovního úhlu pohledu na vrcholu může být klidně i ten, který se sem přišel učit a nikam se necpe a je pokorný, že se může učit. Takže prosím, v tomto nezávoďme. Ale naopak, pokud cítíme, že je někdo něčem chytřejší, šikovnější, tak ho podporujme, protože jedině tak se naše společnost může pozdvihnout
a opět žít kultivovaně a ušlechtile v lásce. Zlatá pastelka, kterou nyní vyplňuji prostor mezi spirálou, je, vy, kteří mě sledujete, známou věcí. Nejsme na to sami. Jsme ve světě, kde jsme podporováni vyššími energiemi, bytostmi, vyššího řádu, pro někoho neviditelné, pro někoho naopak ano. Jsou to energie dobra, které nám tu pomáhají, které nás vedou a které tuto celou spirálu rozpohybovávají. Jsou všude kolem nás. Jsou v každém atomu. Tak jemné, ale tak silné. Zkuste se do nich ponořit. Oddejte se jim. A prožijte ten pocit správnosti a radosti, který díky nim můžeme prožívat. Příroda je pro nás silným motivátorem. A bez ní bychom zde nežili. Vzdávejme ji hold a buďme vděční za její sílu a zdroje, díky nímž se můžeme léčit a předávat moudrost nově se rodícím. Oranžová pastelka je také barva sexuality, která je nedílnou součástí našeho duchovního vývoje. Zdravá sexualita přináší tvořivou energii a je posvátným vyústěním spojení mužského a ženského principu. Tak moc je důležitou, že nám zde ukotvuje tuto harmonizační spirálu. Takže vidíte, vy, kteří byste si snad domnívali, že sexualita je něco nemístného, primitivního, tak to pravda není. Záleží, jak je s ní zacházeno a jak je vámi chápána.
Hezky se nadechněte zhluboka a pozvolna vydechujte. Jméno Otce, Syna a Svatého. Je zde informace, že zdravá sexualita je také klíčem k pevnému zdraví a ke zdravému prožívání. Znát své tělo znát jeho touhy a prožívání je stejně důležitým poznáním jako znát svoji duši a poznávat naše slabé či silné stránky osobnosti. Byla jsem dnes vedena sebou vzít tuto bezovou hůlku nebo bezovou větívku sušenou, která je vysokou ochranou během naší práce, při naší práci. Takže vážení a milí, děkuji vám, že jste dokoukali, dohlédli toto video až sem. Můžete si prodýchávat a ještě chvíli dosedět a doukotvovat prožitek či myšlenky z této práce. Pokud vás to povede, běžte se projít a naslouchejte svému tělu, své duši, intuici a mějte se rádi. Děkuji za vaši pozornost. Pokud mi chcete dát podporu, zaregistrujte se na můj kanál Hero Hero, kdy je to podpora v podobě financí 250 asi korun měsíčně. A na tomto kanále vám předávám spolu se svým mužem Robertem další vhledy učení a vědění. Mějte se moc hezky, ať se vám daří a přeji vám krásné nadcházející vánoční období. My už tady doma máme větívky, už jsme cítili, že máme udělat věneček, takže už možná předčasně, ale my to vždycky máme tak, že se necháváme vést tím, kdy máme si už větívku přinést.
A už tedy jsme na vlnách mírně těch vánočních hodnot a slavení. Mějte se moc hezky a zase u dalšího videa na viděnou, naslyšenou.